Čaute všetci, moje meno je Mark Grave a vítam vás pri dnešnom videjku. Dnes ideme vyskúšať, ako vyzerá POU. Je to tzv. Pohľad z mojich očí, keď zajazdím, idem si tak zajazdiť jeden pretek, je to Sebring 15 minút GT3 a zoberiem si na to Audinku. Tak pevne verím, že sa vám to bude páčiť a poďme na to. Sedmá pozice. Teplota trati je 21. Teplota vzduchu je 21 stupňů. Připrav se. Jeď. Zbývá 15 minut do konce. Incident. Zatáčce 1. Problémy v Christnelsan. Nejspíš to byl Herbert. Incident v zatáčce 5. Asi Morse. Pravo volný. Takhle by si měl startovat častěji. Jede tě po pravý. Pravo volný. Máš ho vpravo. Pravá čistá. Problémy v vracečce. Žlutá vlajka. Žlutá vlajka. Problémy v Le pozice. Žlutá vlajka. Kolo prvního je 1,59,65.
11. pozice. Vypadá to, že druhý to nezvládl. Kristner Sir. Udělal si to za 2.03.56. Žlutá vlajka. Zdá se, že šestý má problémy. Lev má žlutá vlajka. Kolo prvního je 1.59.35. Sedmá pozice. Výborný kolo. Dvoje nejrychlejší. První sektor je 1.7 sekund. Ve ztrátě. Okej, Mark. Toho za tebou nesmíš pustit za žádnou cenu. Máš za sebou půlku závodu. Palivo je v pohodě. Incident. Běž. Myslíme, že to byl Padgett. Ztrácíš na toho před tebou. 0.5. Zůstaň za ním a až udělá chybu, tak toho využij. Je pomalejší, Le Mans.
rozdíl mezi tebou a Thomas. Za tebou je 1,0. Jede ti popraví. Hlídej si stopu. Pravačka obsazená. Pravačka čistá. Bacha vpravo. Hezky to podrž ve směru. Hlídej si stopu. Hezky to podrž ve směru. Jeď pořád ve stopě. Popraví Tomáš Volný. Máš ho vlevo. Polevý Tomáš Volný. Osmá pozice. Mezera mezi tebou a Thomas. Před tebou se zvětšuje na 1,2. Musíš jet rychleji, jestli chceš udržet pozici. Kým to zajel za 1,59,23. Nelson. Myslíme, že to byl Olsen Ben. OK, Marku, spotřeboval jsi půlku paliva. Žlutá vlajka. 2 minuty do konce.
7. pozice. Jsi v posledním kole. Máš to za 202,74. Zbývá ti palivo na 10 minut. Polsatin se přibližuje. Rozestup je 1,7. Je rychlejší v plásence. Vypadá to, že třetí udělal chybu v zatáčce 1. Sedmá pozice. Máme to za sebou. Dobrý závod.